Vážení diváci, přeji vám dobrý večer. Dnes máme čtvrtek 23. února a já vás vítám tady z televizního studia Saska, kde nás čeká pravidelné losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 26. 23. 13. 25. 62. 59. 68. 72. 16. 9. 58. 60. 31. 37. 61. 28. 20. 35. 7. A 42. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. Čtyři, jedna, sedm, osm, tři a tři. Dnes byla tažena tato čísla. Sedm, devět, třináct, šestnáct, 20, 23, 25, královské číslo 26, 28, 31, 35, 37, 42, 58, 59, 60, 61, 62, 68 a 72. Šance milion 417, 833. Vážení diváci, pokud jste vyhráli, pak vám blahopřeji a věřte, že i vaše sny se mohou splnit.